Ahoj, vítejte u tohoto videa. V tomhletom videu vám ukážu mé všechny netalentované LPS a LPS s labičkou. Takže můžeme začít. Takže liška, pejsek, kočka, pejsek, ještěrka, opice, prasátko, 2 pejsci, zajíček, žaba a zajíček, zajíčkou mám 2. To jsou mí netalentovaní LPS. Tohle je můj LPS s tlapičkou. To vlastně vypadá takhle, tak jak nevíte, taková tlapička a LPS. A je chodící. Tohle jsou mí talentovaní LPS a mám i takéhoto velkého zajíčka. Tak na tom vám vlastně ukážu tohoto LPS talentovaný. Tady. Tenhle netopírek chodí, ten zpívá, tohle dělá s ručkama a ostatní jsou taky obyčejní. Tohle jsou moji všichni LPS. Měla jsem je víc, jenže jsem vyměnila například za jedného LPS víc LPS. Tohoto jsem si koupila. Tohoto jsem za jedného koupila. Například tahle ta žirafka je vyměněna za 3 LPS plus doplněk. Tak jsem to já udělala, protože se mi moc líbila a nechci mi ji vyměnit. No, toho už nechám takhle. Potom tenhle tučňáček je koupený od Lenky Škodové, či od LPS líšky Meridy, Mel a Pepper, takýhle tučňáček. A k němu bylo vlastně taky oblečení, co ukážem až potom. Tahle labička je koupená. Tohle je koupeno, vyměněné za jedného. Koupeno, vyměněný za jedného. Vyměněný, koupeno, vyměněný za jedného, koupeného, vyměněný, koupeného. A tahle liška je taky vyměněná. Takže tohle jsou mí všichni LPS. Takže tohoto patřilo k tomu LPSákovi. Takhle čapička, jenže ona se mu tak těžko dává, tak můj teď nedám, takže takhle. A s tou čepičkou takhle vypadá. Dobře, takže tohleto koleso vlastně bylo k té žibě. Takhle. Tohleto bylo k tým LPS. I tohleto kostička, jenže ty LPS, co jsem tam ještě měla, jsem vyměnila. Takže takhle. Takže k tyhlety bylo tohleto. Ještě taky pitíčko a taky náhrdelník, jenže to se mi teď nechce hledat. K tomu pejskovi bylo tohleto letadílko. Ještě byl i šálík. I okuláry nevím, kde jsou. A šálíček jsem si vyměnila. Takže tak. Tohle bylo taky k tím LPS, co měli kostičku i pískovisko i macíka. Jen jsem to tam zabudla dát. A tyhle LPS doplňky jsem si vyměnila. A tohleto vidírko bylo k takému koníkovi, jenže tady nevím, kde je. No ne, vím, kde je, vyměnila jsem si ho s kámoškou, no se sestrnicou, takovýhle. Kyblík.
Takže mám takyhle ty kartičky, Zoe nemám, tu mám vyměněný. Tyhle ty všechny kartičky mám vyměněný. Tahle je trošku taková poštíkaná. I tahle je trošku poštíkaná, lebo to kamoška štěká, ale mě to nevadí. A toho bylo z mýho pusu, toho jsem si vyměnila. Tohle mám a tohle jsem si taky vyměnila. Takže to jsou mé LPS kartičky. Takže takhle to bylo 3 LPS. Tým kartičkám. Takže takhle. A tohle je můj domeček pro ty LPS. Takejhle. Tohleto. Takhle. Můžete. To je takový kartonový, ale je pro LPS. To jsou taky izbičky. Například tam je obrázek LPS. I tam je obrázek LPS. Taky tak izbičky. Jakože diskotéka pro LPS. Potom, že hračky dáte. Potom, že koupelňa. Obývačka. Tady je taky obrázek LPS. Tam taková ta izbička. Kuchyň. Taky obrovský bydlení pro LPS. Bránička, která se dá otvárat. Takhle to čekáren. A ještě takovýhle velký domeček. Takže takhle tak bydlí v těch domečkoch. Sice převažuje leposu jako leposu, pojďme dál, jo, nemusíš nám vykládat celou historii. Ale já to prostě tak chci, takže ahoj u příštího videa.